Kuku, píšu. No už tady, jo? Já netočím. Jo. A usmíj se lásko, ne? Jsi to přibliž na ty koně. Nepotřebu přibližovat se. Se přibližím sám. Detail. A teď si usmíj pěkně. Tak, to je dalšího. Teď je rodík. Jak to přibližuje? Tak jak to známe. Zaňka ber. Kouboje. Dá, nech se tvaří, hej. Jak bylo zdraví, tak pak nebo...